poi zase u dalšího infa vyštupuje, nejste, nevím, co to ví. Jede to. Konečně už to je. Já jsem to už opravil, jo, takže teď už by to mělo jet na 100%. A nezjíte, tak za mnou pozadí je jako je hudba, než tady ta hudba. Teď si mám. A tak tedy. To je za Sedmana. A zase jsem Papet. No. Papet. Velmi kocou. Takže 30. Jo. Ale bez... Bez těch dítěk budu, no. Tady tohle jsou prostě takhle, jak má papec. Knap dvě, tak díky šáte mi, že si já tento sen. Díky se důkudal, co prostě. A tady prostě je úplně jako celou. A nějak jsem vypil to. No, že není sponzor. Nic se pořádám. Takže je to takový krásný info se zvukem. A to info 5. Co jsem dělal, tak to mělo bez zvuku. Ty už má zvuk konečně do hajzlu. Takže jo, těšte se na další videa a na další aktizet. I když to mám atisky pepe. A to jsou ty intra, takže ty tak ty to jsou, tak to asi nevadí moc. Ono to jenom na těch intrech, jo. Aktizet, jak to Ghost Tapes, jo, to je jejich intro, jo. Ale ten dál, ten děj, tak už ne, to už je byl, to už jako, ne. A jenom to zase intro, který jsem vydával, ten opening, tak to je TikTok, jak mluví. Jenom intro. Ani auto, a jenom intro, to aktivizuje, tady Ghost Tapes, to je nějaký, jo. What the fuck? Takže vybuduji ty tady, jo? Majko, co nebo papet? Papet. Já jako... Jsem papet? Spíš nový papet. Když tak jako... Vezmu, ale... Okay. Že on jsem šel zůstat, jo? Ne, jo, kupte. Tu je to kupte, no. A je to... Synth Hive Mix. S originál Saint Maxwell. Díky, kupte. Jo, kupte dělat dobrý hudby, jako. Takže u něj se věřil zatím. Čus. Tomorrow is a